Nikola je buštík a chovatelé mu přezdívají taky Láska nebo Štístko. Narodil se v pražské zoo jako místní 135. mládě tučňáka, samo o sobě nic až tak výjimečného. Tenhle nebojácný ptáček ve fraku ale vyniká svým příběhem. Mládě totiž krátce po vylíhnutí vyhodili z hnízda agresivní sousedé. Bohužel jeho rodiče prohráli boj o hnízdo s jiným párem a malý tučňák byl vyhozen ven z hnízda. Naštěstí jsme si toho hned všimli, takže jsme ho mohli zachránit a díky práci veterinárních lékařů jsme ho dali dokupy, do pořádku. Malý buštík si ale užil své a nějaký čas strávil i v inkubátoru. A i když se jeho stav postupně zlepšoval, k rodičům už se vrátit nemohl. A tak si chovatelé museli mimo jiné poradit třeba i s jeho krmením. Už jsme ho bohužel nemohli dát zpátky vlastně k rodičům, protože jsme se pořád obávali, že by mohli prohrát znovu boj o to hnízdo a mohli bychom o malého tučňáka přijít. Takže jsme ho měli na umělý odchov. Ze začátku jsme ho krmili jemně natrávenými rybami, nebo takovou jemnou rybí kaší. Potom, když byl větší, tak jsme mu vlastně dávali natrávené ryby a pak v několika týdnech života už si začal od nás brát krásně šproty do zobáku. Buštík je zkrátka bojovník a tak i díky péči chovatelů je dnes tenhle malý zvědavec ve fraku zpátky mezi svými a na své chovatele, kteří mu zachránili život, nezanevřel. On vlastně, jak přišel o své rodiče, tak nás bere jako své rodiče, takže když ráno třeba otevíráme pavilon, který můžou navštívit návštěvníci, tak on nás vidí přes to sklo, hned skočí do vody, připlave k tomu sklu a chtěl by se s námi kontaktovat. Dokonce si chodí i na snídani do přípravny, kde ho krmíme tak jako bokem, ale pak ho návštěvníci mohou vidět i při komentovaném krmení. Tučňákovi Buštíkovi už je skoro půl roku a návštěvníci ho tady poznají podle jeho šedé barvy. Kromě toho ho ale lidé poznají i podle jeho povahy. Buštík je totiž nebojácný a zvědavý. I během našeho natáčení bylo vidět, že má své chovatele rád a na rozdíl od ostatních tučňáků se tenhle chlapík držel těsně v naší blízkosti. Naivka to ale rozhodně není. Dobroty, jak jsme zjistili, baští jen od svých chovatelů. Kristýna Svobodová, Televize Praha.